Tady ta okvět, tohle je stará dubstepová věc, od Jason Status. Já na to seru, nahrávám kdykoliv chci, cokoliv chci, jsem bass, vypidom si. 24/7, 365, non-stop dělám rap. Je to grime, elektro, dubstep, dám do čehokoliv, milu rap. Ta okryt je zpět, 5000 sadeb na koncie samej rap. Klasický dancer, dělám si co chci, 24/7, 365. Ta okryt je zpět, 5000 sadeb na koncie samej rap. Klasický dubstep, dělám si co chci, 24/7, 365. Co chceš slyšet, smrde? Jsem zpátky ve hře a je mi dobře. Pořád šťastnej, mám vztah a práci. CD stále silný, prach je utrácí. Pořád je o čem psát, nemám s tím problém. Bejt mnou je super, mám to rád, jsem bohem. A Subraport je emblem, moje značka, mý logo. Seš Vondráčková, Štefan Margita, seš Hogo Fogo. Seru na to, zde ti vadí moje ego. Nechceš mě poslouchat, mrde, tak nech toho čego. Nedělám to pro lidi, nikdy jsem to nedělal. Úspěchy přicházely, já na ně poctivě sral. Fame jsem poznal, nic extra, já chci víc. Peníze jsem projebal, sakra, nezbylo nic. Ale mám skvělou ženu, na kontě nový album, na účtě PayPalu a znám svoji cenu. Nejsem žádným labelu, 100% svůj pán. Hraju to pořád sám, osud v rukou mám. Mám i plán, který mi samozřejmě vychází. Žiju život jak chci a nic mi neschází. A pokud myslíš, že mě zajímá, co si myslíš, tak to se, hochu, tak trochu mýlíš. Mám v píči, udělal jsem 5000 skladeb, miluju rap, dělám ho 24/7, 365. Ta okryt je zpět, 5000 skladeb na koncie samej rap. Klasický dubstep, dělám si co chci, 24/7, 365. Ta okryt je zpět, 5000 skladeb na koncie samej rap. Klasický dubstep, dělám si co chci, 24/7, 365.